Jo! Ahoj, jsem Maki a vítám do dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme buginy a budeme hrát Color Block. Po dlouhé době si dáme Color Block. Je to v celku zajímavý, teda na nás je to extrémně dlouhý, ale je to v celku zábavný, skrz to, že máte vlastně takovýhle krásný buginy a můžete tady dělat různý tričky, můžete to přidávat speed a tak a prostě musíte vždycky stát dobrou chvíli na dobrý barvě. Na začátku je tady nás celkem dost. Vážně máš oranžovou, jak to, že máš oranžovou? To si můžeš změnit tam vpravo to péčko, jak máš to auto, tak tam máš na výběr ze 4 barev teďko na začátek. Dobře, tak takže bejte bohu rychle. Jsem tam. A vlastně musíte, vážně, a musíte prostě být na té správné barvě. Celku je to zajímavý skrz to, že vlastně tam nemusíte dobíhat a vždycky se ty barvy mění, což je jakoby fajn. Někdo nějaký vocas se mě tady snaží vytlačit, bohužel to tolik až tak nejde. Jako dá se do nikoho narazit, ale neudělá to takový ten efekt, který byste asi jako chtěli, že byste chtěli někoho vystrčit, to bohužel nejde, což je jako škoda. Ale je to teda hra v celku na dlouhou dobu, můžete si všimnout, mám ještě 10 sekund na to najít žlutou barvu, což mě, na začátku tam máme snad asi 15 nebo 12 sekund, což je extrémně hodně a nejníž, co jsme šli, tak bylo asi 5 sekund, což bylo furt podstatně dost času tam dojet, kvůli tomu, že tam máte ten speed, nebo to turbo, nebo co to je. Jo, takže vlastně jako v podstatě byste z toho mohli udělat ten nekonečnou hru. My jsme si jednu hru zahráli vlastně předtím a vlastně jsme, když už tak Venda už spadl na skla, protože bychom tady byli fakt hodně dlouho. Takže tak. No, to trvalo asi 15 minut, co jsi říkal, to už není snad jako možný ani, jo. Jo, přesně už jste si říkal, už ty konec, já už chci vítězství nebo prostě něco. A ono jakoby furt nic, což je jako škoda. Máme tady, jo. Skvělý. Máme tady teda nitro, co akorát tenhle ten týpek teda používá. Máme tady pak jako, že v podstatě můžete dělat smyky, což já jsem neskoušela. Můžeme si dát i pohled z první osoby, což si myslím, že je dost nepraktický skrz to, že nevíte, kde jsou jaký barvy. Takže tak a vlastně to je všechno. Už je nás teda jenom 5, což je celkem málo, nevím kolik celkem nás začínalo. Trapný. Celkem trapným a tak no. Ale jako ve výsledku je fajn, nebo takhle mě se líbí, že jako fakt může takhle do někoho narážet, ale všimněte si, prostě to nic neudělá, což je jako škoda. Kdybyste se mohli jako vystrkovat, tak je to, myslím si, že mnohem větší sranda. Jakože takový no ten to určitě. Vidíte, jenom trošku se jako posunete, prostě není to nic moc velkýho, ale tohle toho týpka máme asi nějaké agresora mi přijde. Takový, jo, který jo. Jakože fakt jako hodně jako útočí. Tak dobrý, my si budeme hezky dávat pozor, já se tady schovám takhle za Vendu. Šmá, tady pes do sebe fláka jak magoři, ty jo. Radši drž ten space, jo, v podstatě to máš jako tu ručku, tak jako on s tebou jakoby nemůže víceméně skoro hejbnout. Tolik hejbnout, okej, dobrý, aspoň mi Venda. Počkej, hele, agresora, jo, teďko zkusím. Oh, mám, jsem ho dal pryč, no nevadí, jo, škoda. Jo, málem, no, bohužel. No, nevyšlo to. Teďka tady do sebe prostě strkáme, jo, já jdu dozadu a on jde dopředu. Dobře, počkej, já ti jdu pomoct s ním, jo. Ne, dobrý. Tak dobrý, ne, dobrý. Teď jsem šel spíš do tebe. Takže to je v podstatě celý, co prostě můžete hrát. Jako asi by to bylo dobrý celkem, jako asi i na stream, ale je to v podstatě, jak je to strašně dlouhý, tak je to pak jako v podstatě nudný, takže si myslím si, že stále za mě vítězí klasický Color Block, který je prostě rychlej. Sice je to taky fungovala, ale... Co? Máky asi chcípnu, protože týpek tady se do mě zaseknul. Ale vystrčil si i jeho. No jako jo, ale on se do mě zaseknul. A jako já jsem bohužel s ním spadnul, protože já jsem se nemohl hnout, no dement. Ale to nevadí, Vendo, já ještě tady jsem, takže v pohodě. Je to naštvalo, nemůžu hrát. Jako na jednu stranu se mu nedivím. Já bych možná zkusila taky někoho tady vystrčit, ale jeden se týpek odpojil, akorát jsem do něj chtěla nabourat. Ale nevadí. Hold, já mě to koukám, jako jestli mám takový dem, že i on se odpojil, že ho to naštvalo. Ale možný, já bych se ani nedivila jako. Vůbec bych se nedivila. Jinak teda koukám na výběr, je tady spoustu různých bugin, jakože různých tvarů, různých barev. A hlavně, dokonce jsou tady i nějaký speciální buginy, který mají i třeba různý zbraně, což je docela zajímavý. Třeba je tady machine gun, sniper, má dokonce i má raketa, že můžeš střílet po ostatních prostě. Takže... Spadli jsme oba dva. Dobrý. Teďka si na mě nekoukal, jsem tam vystrčila. Nekoukal, já jsem koukal na ty buginy, co jsou tady, jo. Takže to vždycky potom můžeš střílet jako po ostatních, ale všechno je to za Robux.
Tak to je trapný, tyjo. Kdyby tam bylo něco. Třeba, já nevím, třeba s tím, že to auto je těžší, že ho jako přetlačíte, nebo že má větší teda to, že má to větší nitro, takže máte větší sílu, jo? Něco takový jako maličkosti, ale bylo by to cool. To jako, bylo super, no. No jsme jako jeden další hra. Další hra, tak bych nečekala takhle úplně extrémně jako rychlou v podstatě, jo. No, oproti tomu, co to bylo předtím, viď? Oproti tomu, co jsme hráli předtím, tak to bylo extrémně jako na dlouho. Co mě teďka trošku štve, že když se chcete na někoho takhle koukat dozadu, tak se vám předočí ta kamera. Občas je to dobrý, občas tě to štve, že to. Někdo spadnul. Někdo spadnul, tak to je špatné. My už jsme jenom tři. No, my jsme tady vrti na sebe jenom ve čtyřech, což je pěkně trapný. Vidíte, to je možný, když si chcete vyhrát. Vlastně, když tak vezmeme, ten člověk, který by chtěl furt vyhrávat, tak má teďka to plus, že to hraje málo lidí, takže vlastně budete furt vítězové. Nevím, jestli to je dobrý, ale pro někoho jo. Tak, Maky, co teď? Jak se vlastně dostaneš? Počkej, my jsme už jenom dva, ne tamhle. Vystrčíme ho. Dobře. Dobře, tak ještě ne. Tyjo, teďka mám ještě strašně moc času. Jako jo. Zkus do něj šťouchat. Oh, Maky, ty seš, ty to máš jen tak, já se s tebe zblázním. A teďka jsem tak jako upřímně nedejchala, ještě takový to, že bych asi spadla. Ale dobrý. Okej, okay, ale pojďme ho zkusit vyšťouchnout, jestli teďko tady teda někde bude stát, schválně. Hele, je dobře, počkej, na kraji. Hele, on tam je border. Tak já dobrý. Jsem se nedostala dál. Dobrý, jinak by byla kaput, jo. On viděl, že my jsme uhli, že jo, a minule jsem vlastně takhle někoho vlastně vysolila. Zase jsem to ještě ochnul, ale nic, jako nic to nedělá. Jak je ujíždí jenom, no, chudák. Maky, ty máš štěstí jo, zase. Jedule! Maky. Vendo. Tak jo, tak Maky, kde pak tě mám? Budeš furt ujíždět, jo? Zatím jo, zatím se mi to líbí. Sakra. Ty mohla bys spadnout. No. Spadnout? ne, žádný takový. Já si počkám hezky, jo, až uvidím, jaká je hezky bar. Jo, tak takhle šedivoučka, jo? Děláš si srandu? Jsi přetočenej? Jo, ale já jsem tady. No! Jo! Takže to působí, když spadne vaše bugina. Ej, ale to bylo dobrý, ne? To je kravina. Jak jako kravina? Já koukám tady na to, tohle točíte na to, tady fakt jako střílej, raketomet tady prostě, ale vypadá jako hezky, jakože i ty barvy a tak. Zajímavý. A je to zároveň boxy. Oj, ale no, co si dá dělat jako. Barvy se mi žádný zatím, jo, to stojí extrémně hodně peněz, tak na to mít jako v životě asi nebudu. Dobrý, tak nevadí, teďka je nás tady pět, koukám na to. A je zatím fialová. Teď se třeme zadkama. Maky. Jo, tak teď jo? Jo! A oni spadli! Dva! Oba dva spadli! Tak aspoň něco. Jste na to nekoukal, tak je nás tady šest. Co máme teď černá. Jako asi bez tohohle toho, abyste tady dělali nějaký kravinky, tak vlastně je to v celku o ničem. Vendane tady nahánět, okej. Snažím se, ale nejde to moc. Nebo je škoda, že tady není třeba jenom jedna barva, pak jako konečná ta daná, kterou musíte jít, ale že jich tady je prostě třeba víc, tři, čtyři a tak. Kdyby tady byla jenom jedna, vlastně jste na té druhé straně, tak to v celku je v celku ošemetné. Já, ne. Maky, dobrý. Škoda. Běž pryč. Pryč. Vážně. Škoda. Ona, když se tak vezme, čím dřív někoho jako vystrčíte, tak tím líp, protože vlastně pak je to takový strašně složitý, jak to má strašně jako pár sekund. Máky. Ne, nejdu na tebe, jedu tady na to. Nemám už. Už nemám. Vůbec se nedivím. Co tam prosím tě děláte? Můžeš mi to vysvětlit? Ale spadáme oba dva, takže Vendo. Já jsem ti v podstatě zajistila to, že můžeš být druhej. Počkej, protože jsi to taky na sobě. Jako jo. Já byl na něm, no. Jsem se snažil. Že vlastně já dva vojeny mám, tak dopřávala jsem Vendovi. Teďka už je vlastně na Vendovi tohletoho kluka zničit, dát pryč. Zbavit se ho? A jako je to taky těžký, já nevím, jako jak se prostě zaseknout, aby prostě se mohl hejbat nebo něco takového. Že on je takový ten zrovna hráč, který jenom stojí, veď? No, to bude na prd. Vy se snažíte nudný. A prostě nejde to. Venda se snaží a prostě ne a ne. Hejbni se, hejbni autem.
hejpni autem. Bože můj, je trošku škoda, že jakoby jsou tam... Oh! On spadnul. Ne, on se odpojil. Vende aspoň druhé, já si myslím, že takhle... Co? Chceš tam první? To se počítá taky. No, vždyť jo? Počítá se samozřejmě. Já doufám, že se vám to líbilo, já si myslím, že takhle na závěr bylo fajn, že Venda taky zvítězil. Jako není to nic moc. Jsem stále jako fanoušek kolebloku klasického, ale proč ne? Nový to je. Takže tak, my se uvidíme příště. Mějte se hezky a čus. Čus.